Ahoj, tady Ondra, Belfiato Quintet. My jsme přemýšleli, jak pomoct lidem, kteří to dneska opravdu potřebují. A protože nemůžeme hrát, tak jsme pro vás vytáhli z archivu nahrávku, kterou jsme pořídili na našem koncertě k 10. výročí. A vy, když přispějete do sbírky SOS Česko a pomůžete Člověku v tísni, tak si ji můžete stáhnout. Děkujeme. Více informací najdete na darujme.cz. Já jsem Honza a tohle je ta nahrávka. Já jsem Jirka a přispěju taky. Já jsem Ota a taky pomůžu. Já jsem Káťa, děkujeme a pomáhejme si.